Čau lidi, já jsem Kuba z kanálu DPH Mačkáři a dneska se spolu podíváme na autobusovou linku 20. Bude to první autobusová linka na tomto kanále. Takže pojedeme to tady tímhletím krásným Solarisem Urbino 12 třetí generace. Tak si nastartujeme vozidlo. Tak, odbrzdíme, dáme směr. Dáme si navigaci a přihlásíme se do palubního počítače. Tak, hlavní nádraží. Tak, můžeme jít pro první cestující. Tak, jinak pokud byste si hru Sim chtěli také vyzkoušet, určitě můžete a je tam nějaká verze zadarmo. Vlastně má 3 autobusové linky a máte tam pouze autobusy. Tak, tady je první zastávka. Hlavní nádraží. Ano, nabereme naše první cestující, no tak pojďte, tak. Pak tam je, jak jsem říkal, ta verze zadarmo. Pak tam je zlatá verze, ta vlastně obsahuje trolejbusy a tramvaje. A ta stojí nějaké 220 korun na 3 měsíce, 400 na rok a 1300 na 4 roky. Musíme počkat, protože máme červenou. Tak, jdeme si trošku světla, když už jsme u toho. No, ještě teda k této lince. Jdeme linku 20. Linka 20 je jakoby hodně městská linka. Vlastně jede se z hlavního nádraží k univerzitě, nebo můžete naopak, že mu pojedete z univerzity na hlavní nádraží. Tak, my už tady můžeme pěkně vyrazit. Tak, ještě tady přejedeme do pruhu pěkně. Tak a my můžeme jet, protože máme tady značku jenom dej přednost v jízdě. To samozřejmě my dáme. Tak, tady můžeme pěkně jet. Takže linka 20 vlastně, jak už jsem říkal, je hodně městská. Za mě je to taky jedna z nejlepších autobusových linek, protože je celkem krátká a zároveň jako podíváte se tady do města vlastně Simtov, což je sice smyšlené město, ale to jako je pěkný. Tak, tady už můžeme krásně vyrazit. Tak. Jinak příští video by mělo vyjít vlastně z tramvají a další cestující. Příští video by mělo vyjít teda z tramvají, měl by tam jet můj kamarád a měl by jet vlastně tramvaj, ale nebudu ještě říkat jakou, to bude jako překvapení. A linku pojede 4. Linku pojede vlastně linku 4 tramvajovou, což je, já musím počkat, což je vlastně, dobře, tak ještě ne. Což je vlastně nejdelší tramvajová linka ve hře. Jo, takže tohle můžete očekávat. Samozřejmě pokud jste neviděli naše YouTube shorty, podívejte se, jsou tam moc zajímavé kousky. I vlastně z hlavního nádraží v Olomouci je tam třeba i speciální kousek, je tam Pendolino, ale nebudu říkat jaký. To se podívejte sami. A jinak samozřejmě budeme moc rádi, že nás podpoříte odběrem nebo lajkem. Budeme moc rádi tím, že vlastně podpoříte tím naší tvorbu. Ale je to čistě nezávislé, jenom pokud se vám líbí nebo nás chcete podpořit. Takže to tak asi vše k lince a jako takhle. Jinak ještě k tomu autobusu, který jedem, že jsem si bral autobus vlastně od DPMO, což je vlastně dopravní podnik města Olomouc. A je to teda Solaris, už to je z 3. generace, takže starší. A jsou tady autobusy, je tady Solaris vlastně, tady je Urbino 12, je tady Urbino vlastně 15 a je tady i Urbino 18. Pak tady jsou karosy, nějaký ty C-čkový karosy tady jsou. A takže tak. A pak tady jsou ještě Iveca. Iveca tady jsou taky
jsou taky moc pěkný, ale i ty karosy jsou takový starý, typický, jak znají všichni. Nabereme lidi tady na Horním náměstí. Horní náměstí. Tak. Nabereme je. Potom ještě na našem kanále, kdo se díváš třeba na tohle video, tak ještě opakuju, že tady bude vycházet hra i Back in Service, což je vlastně taky MHD hra a je to vlastně metro, jo, je to metro. Máme tady cestujícím topení. Tady pěkně mají teplíčko. Tak. A my můžeme vyrazit na další zastávku. Dáme si blinker, tady musíme dát přednost autům, podíváme se, no nic nejede, tak my jedeme. Tak. Tady pro tohle vlastně měl by tady být nějak další update a to bude update vlastně na interiéry, takže by si měli nějak zlepšit vlastně graficky. Vlastně prostě by si měli trošku víc, jakoby být trošku víc detailnější ty interiéry vlastně těch autobusů, jo. Tak. Lázeňská. Takže nabereme další cestující. Tak, aha, tak jenom někdo vystoupil, to nevadí. A my můžeme jít krásně na další zastávku. Jako za mě tady ta linka 20 je taková fajn, krátká. Podíváte se víc do toho města Simtov. Takže jako fakt musím říct, že je moc pěkný takhle to město Simtov. Městské lázně. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Halo, Simtev? No dobře, nějak se sekl, kámo, no. Dobře, chápu, nevadí, dobře, v pohodě, chápu tě. Tak tohle byla linka 20. Je to konec trasy. Tak, my další trasu nepojedeme. A tak doufám, že se vám tohleto video líbilo. Takže pro dnešek se s vámi loučím.